Zdravím, mám otázku. Zamiloval jsem se do svojí kamarádky a nevím, co dělat, protože má kluka. A s tím jí to neklape, nadává jí a mlátí jí. Mám se s ním poprat nebo to říct na policii? Ta kamarádka by se prvně měla zamyslet nad tím, zda ten vztah má smysl. A ve chvíli, a kdy jí ten kluk nadává, kdy jí mlátí, uráží, to přece není vztah. Ty se jí samozřejmě můžeš zastat, ale jenom v případě, že ona to tak taky cítí. Je to k nevíře, ale dneska je hodně holek za takové vztahy vděčná. Dokonce jakoby to vyžaduje, aby v tom vztahu byl ten kluk tyran, aby jako ponižoval. Je to opravdu zvláštní, že hodně těch holek si právě vybírá tenhle typ místo jako hodných kluků, kteří by se o ně starali, ale to je spíše věkem, protože až holka dospěje do ženy, tak bude hledat jiné typy partnerů, než jaké prostě hledala v pubertě. Rada je taková, že prvně ta holka by si to měla uvědomit. Pokud si to uvědomí a zjistí, že je to tak špatně a že to tak nechce, tak ten vztah ať ukončí. A když bude sama, tak se do toho můžeš vložit ty a můžete spolu ten čas trávit a třeba jako zjistíte, že ta zamilovanost tvé strany a není jednostranná, ale že i ona tebe má ráda a pak můžeš být úplně jiný kluk, než který ho má teďka. Ale nezapomeň, že se s někým prát nebo volat na něho policii většinou nemá smysl, protože ten člověk se nepoučí a pokud je to blbec, bude blbcem dál. Už asi rok se řežu do ruky, proto nosím jen dlouhé rukávy, ale ve škole si toho při tělocviku všimli spolužáci a teď se mi smějí. Co mám dělat? Takovéhle zprávy dostávám docela často a těžko říct, proč je dnešní doba tak nakloněna takovému ubližování v podobě řezání do ruk. V první řadě je třeba si uvědomit, že máš problém, že to, co děláš, není vůbec normální a důvod, proč to děláš, je zřejmě ten, že ti někdo psychicky ubližuje a ty to musíš nějak ventilovat. A místo toho, abys třeba dělala nějaký bojový sport nebo aby si šla zaběhat nebo aby si prostě něco dělala, a tak to řešíš tím, že se řežeš do té ruky a nějak se ti uleví. Ano, já věřím, že je ti potom určitě líp, ale existují jiné věci, jak se toho pocitu, toho tlaku v sobě zbavit. Taky se zamysli nad jednou věcí, jestli dokážeš přestat, jestli teďka, když si řekneš, už to nikdy neudělám, tak už to nikdy neuděláš. To by bylo úplně fajn a skvělé řešení, místo toho začít teda dělat nějaký ten sport a tu energii a tu naštvanost dávat jako někam jinam, než do toho, jestli budeš poškozovat tělo. Pokud to ale nedokážeš, tak je třeba to posunout dál. Takže to řekni rodičům a je asi třeba navštívit lékaře a s ním ten problém probrat. To není nějaké strašení, jako co všechno vám hrozí, ale většinou tyhle ty problémy jen tak nezmizí. Je to něco tady a to něco tady vám prostě zůstane celý život. A teďka ubližujete sobě, OK, je to vaše rozhodnutí, vaše věc, ale může to přejít i na to, že budete ubližovat ostatním. A tomu je třeba se vyhnout. Tak buďte tak ohleduplní, nejen vůči sobě, ale i ostatním. Řešte to, neubližujte si a hlavně to v sobě nedržte a svěřte se někomu. Už je to asi rok, co jsem byla na táboře a jeden vedoucí na mě divně šahal a pořád na to myslím. A tento rok tam jedu zase. Co když se to bude opakovat? Ať už to byl jenom náznak nějakého obtěžování, osahávání nebo přímo znásilnění, tak často je to, že ty oběti to nikomu neřeknou, protože se za to stydí a vlastně vidí to, že za to mohou oni. Ty ale za nic nemůžeš, ten jediný viník je ten, který se toho dopustil a je třeba to někomu říct, rodičům, nějakému dalšímu zodpovědnému vedoucímu, aby to zkrátka řešili. Protože když to neřekneš, nejde ani tak o tebe, ty už jsi to prožila, ale pokud ty to neřekneš, nikdo se to nedozví, ani ostatní oběti to neřeknou,
tak ten člověk tohle obtěžování bude praktikovat i na dalších holkách na tom táboře. A teď je to sice možná jenom obtěžování, možná nějaké řeči, chytání za ruce, ale jak jsem už zmínil, může dojít i na horší věci, jako je znásilnění, a to už nepůjde jen tak zapomenout. A tak tedy, ať už to prožijete přímo vy, nebo vám to někdo řekne, tak je třeba to nahlásit a řešit, protože tím, že si to necháte pro sebe, tak tomu člověku vlastně říkáte, mě to nevadilo, můžete to dělat klidně dál dalším lidem.